Ahoj, zdravím vás ze sedla mojí Kawasaki Z1000 a to znamená jediný. Jedeme na výlet, dneska vyrážím spolu s dvěma kámošema na Dubou, trošku jiným směrem, než se na Dubou jezdí, to znamená nejedeme přes Liběchov, ale vzali jsme to z Roudnice nad Labem na Polepy a potom směrem Vrutice, Drahobuz a pak přes nejrůznější vesničky právě až na nejznámější benzín motorkářů, která se nachází na Dubé. Spolu se mnou jedou kámoši, jeden z nich má stejný Kawasaki Z1000, jako mám já, a druhý jede na Kawasaki ER6N, kterou jsem měl nedávno v testu, takže konečně si užiju jízdu i ve více lidech, než když jedu jenom sám jedinej, a rozhodl jsem se, že kamarádovi na Z1000 ukážeme naší oblíbenou trasu, kterou tady máme už několikrát projetou. Počasí vyšlo úplně na výbornou, je krásně teplo, na to, že je už pomalu druhá polovina září, tak ta motorkářská sezóna právě teďko vrcholí a teď jsou ty nejlepší podmínky na nějakou pěknou výšku. Dneska je kolem 24 stupňů, takže ani žádný extrémní vedro, ani naopak chladno, dá se jet krásně v kombinéze a užít si tak posledních teplých letních dní. Tahle trasa je super v tom, že vlastně už od vydování v Rutice je to jedna zatáčka za druhou, krásně to tady na sebe navazuje a i díky tomu, že je tady pěkná příroda, tak si tuhletu trasu dokážu skvěle užít. Tak provoz tady je docela malej, takže se tady dá opravdu jezdit tam a zpátky a určitě to stojí za to se si zpestřit jízdu na Dubou taky nějakou jinou trasou, než je ta už zprofanovaná silnice Liběchov-Duba. Tím, že za mnou jde kamarád, který má tu samou motorku jako já, má tam mladáky, tak je trošku mrzí, že z té naší trojice jsem jedinej, který má origové fuky, protože klukům ta motorka fakt krásně řve a já se cítím trošičku díky tomu upozaděnej. Ale samozřejmě jinak ta mé motorka je motoricky prostě super a já jsem strašně rád, že jsem se pro tuhle kavu rozhodnul, protože mě ta motorka baví. Já sice už ji mám přes rok, ale pokaždý se na tu výšku na ní strašně moc těším a rozhodně mě nějak neomrzela. No právě naopak, začínám se na ní trošičku víc i věřit, víc si dovolím do zatáček, je to pěkně hravý. Já jsem před několika dny byl nucený vyměnit své SP8 Alpine Starky rukavice za jiný rukavice a hledal jsem něco v podobné cenové kategorii, to znamená kolem těch 2500, což jsem si myslel, že budu mít obrovský výběr, ale opak byl pravdou a naopak ten výběr nebyl kdo ví jak široký. Samozřejmě vyloučil jsem takový ty značky typu XRC, Nasran a podobně. A nakonec jsem se rozhodl, že si pořídím takovýhle rukavice od firmy Five. Ty rukavice jsou docela slušně hodnocené, ať už se jedná o bezpečnost, tak i o kvalitu zpracování. Jsou vyráběny někde v Pákistánu. A co mě hrozně překvapilo je, že mají takovou krásně jakoby měkkou tu dlaň. Takže mám daleko větší cit na řidítka. A zároveň mají i nějaký funkce, že se dá s tím ovládat mobil a navigace a kdo ví co ještě. No, netrvalo to moc dlouho a jsme na Dubí. Bylo to nějakých 20-30 km spole, asi 15 minut jízdy. Takže dorazíme na benzínku, občerstvíme se, dáme si něco dobrýho a
pak dáme nejspíš tu samou cestu i zpátky, s tím, že já už odmítám jít první, chci taky, aby jeli první kluci, abych nahrál záběry i jich, jak na motorce jedou. Tak po občerstvení se vracíme zase zpátky domů, teď to bereme směr Roudnice. Já jsem pustil kamaráda, aby jel přede mnou, abych mohl nahrát i jeho jízdu, protože žádný video z cest ještě nemá. Tak, aby měl nějakou možnost vidět, jak na motorce jezdí. Jak jízda takhle ve třech je úplně skvělá. Už jenom kvůli tomu, že kdyby se náhodou něco při jízdě stalo, tak tam jsou furt dva lidi, kteří se o mě nebo kteří se navzájem o sebe dokážou postarat. Takže mnohem lepší než jezdit sám je určitě jezdit v partě lidí a i celkově pak na benzínce posedíte, popovídáte si a je to zase trošku jiný zážitek. Teďko směrem zpátky to bude asi náročnější v tom, že proti nám bude svítit sluníčko, což pro mě není úplně nic moc příjemného a tady to ostrý sluníčko nepomáhá ani ta sluneční clona, kterou mám v helmě a zvlášť tady mezi těma stromama, když to vždycky z něčeho nic zapadne, pak to zase vykoukne, tak kolikrát není vůbec vidět a tím, že ten úsek směrem z Dubí je dost zatáčkovitej, tak zřejmě ta cesta zpátky bude muset být mnohem pomalejší, než když jsme jeli směrem sem. Dělat nějaký záběry i víc zblízka, aby se pořádně viděl, jak na té motorce při jízdě vypadá. Si zahrnu na takovýho akčního kameramana. Jinak v letošním roce bych se chtěl ještě podívat na Klínovec. Já tam byl zatím akorát jednou během téhle sezony, kdy jsem si přivstal a zažil jsem tam krásný východ slunce. Bylo to asi jeden z mých nejhezčích motorkářských zážitků po okruhu v Brně, kde jsem měl možnost se projet v rámci okruhových dní na SPZ-kách. Ta jízda takhle v tom babém létě má své výhody i své nevýhody a tu nevýhodu je právě to, že už kolem těch 5:45 začíná to sluníčko padat a ta jízda takhle s tím sluníčkem směrem do obličeje není úplně příjemná. Během letošní motosezóny jsem zatím najezdil asi 5,500 km a to jsem si myslel, že budu rád, když najezdím tak 2-3 tisíce, kvůli tomu, že se mi narodila v dubnu dcera, tak jsem měl takovej, nechci říct úplně strach, ale takový pocit, že moje motorkářská v uvozovkách kariéra je u konce, ale díky tomu, že mám úplně skvělou manželku, která mě vyjíždí na motorce podporuje a která jsem tam, když se nám povede sehnat hlídání naší malé dcery, tak i vyrazí se mnou. Tak díky tomu se mi povedlo najet nakonec dost slušný počet kilometrů. Dokonce bych se nebál říct, že jsem takhle často na motorce ještě nebyl. Já jsem si oblíbil ty ranní výjížďky, kdy si přivstanu třeba v 6 hodin ráno a v 9 hodin jsem zpátky, kdy se akorát malá probouzí, takže se nijak neokrádám o ten čas s ní.
jsem se na dnešek hrozně těšil, protože naposled jsem na motorce v úterý, dneska je pátek, tak už mi to zase chybělo, už jsem se zase těšil do sedla a tím, že letošní sezóna pomaličku, polehoučku se bude chýlit ke svému závěru, mám ještě ambice stihnout něco najezdit. A největší radost, kromě toho, že zatím klepu jedna nádrž, všechno možné na motorce, kromě toho, že jsem bez pádu, tak mám hroznou radost, že i motorka je úplně bez problémů. Je to první sezona, kdy jsem zatím nemusel řešit jakýkoliv problém s motorkou. Nic se jí prostě nestalo, co jí bylo potřeba opravovat. Kromě spotřebních věcí, jako jsou gumy, tak vůbec nic nemusím řešit. Motorka nádherně funguje. Motor šlape jak hodinky, krásně všechno jde. A já si první sezónu konečně užívám to, že nemusím mít strach, co se zase během výjížďky na motor. Tempo kamaráda mi úplně vyhovuje. Nejde ani pomalu, ani nějak přehnaně rychle, takže mu bez problémů stačím. A zároveň je to takový tempo, kdy si tu jízdu můžu hezky vychutnat, vyzkoušet si správnou pozici těla při průjezdu zatáčkou, trošku motorku poklopit. Takže já jsem úplně nadšenej a říkám, baví mě to ještě víc, než když jedu jenom sám. Když jedu sám, tak pak nemám s kým na zastávkách sdílet tu svoji radost, bavit se o tom, co jsme během cesty viděli. A takhle ve dvou, to úplně super. Mně se u té mojí motorky hrozně líbí, že i když mám teda ten sériový výfuk, na který si furt stěžuju, tak v těch 8000, jako kdyby se tam něco otevřelo a rázem ten zvuk jakoby zhrubne a najednou to nemá tak úplně špatný zvukový projev. A hlavně, když to tom chytne ty saze, to je paráda ta motorka. Jako pořád jsem se toho výkonu úplně, jak se říká, nepřed. Furt prostě mě to nepřestává překvapovat, jak krásně ta kava dokáže zrychlovat a hlavně jak ta motorka je hravá. No tím, že není úplně těžká, tak se s ní docela pěkně manipuluje. Natankovaná má nějakých 220 kg, což se sice zdá dost, ale není to nic úplně hroznýho, hlavně během jízdy to není vůbec znát, krásně se to dá překlápět. To opravdu nelituju toho, že jsem si tady tu motorku koupil. Já byl dost limitovaný rozpočtem, potřeboval jsem se vejít do 80 tisíc, nakonec jsem se vešel ještě dost hluboko pod 80 tisíc, samozřejmě s ohledem na to, že ta motorka má prostě své kosmetické vady, ale motoricky je naprosto bezproblémová a já jsem se rozhodl, že upřednostním technický stav před stavem vizuálním a zatím se ukazuje, že to byla prostě dobrá volba. Takže všem doporučuji, pokud máte už zkušenosti s motorkařením a zároveň nemáte úplně tolik finančních prostředků na to koupit si motorku novou, tak tadyhle ta kava mezi letama 2.4, 2.6 vás určitě nesklame, samozřejmě s ohledem na to, že teď nemáme žádný TFT display a jízdní režimy, ABS a podobný různý další asistenty. Ale je to prostě taková ta čirá radost z motorkaření, kdy hlavním pánem jízdy jste vy. Tak, přátelé, vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až do konce. Loučím se s váma při pohledu na řeku Labe a při výjezdu do Roudnice nad Labem. Doufám, že se vám tohle video líbilo.
zase se brzo uvidíme za řídítkama mojí Kawasaki. Jděte se hezky, užijte si posledních teplých letních dnů a brzo ahoj.